večeři, to byl dnešní cíl hned. Motor zpívá, vrtule si sviští a hlad nás bezpečně zastavil až na letišti. Pak vzhůru nad kraj plný krás, drábské světničky zdravili nás zas. Valdštejn zamával z lesních strání, trosky pyšně stály jako hradní strážci v dáli. Nad Děčínem jsme si zakroužili, rumcaj se s Maňkou jsme probudili a písek z lesa mával vesele. Tak zase příště přileďte, až bude neděle. Slunce se sklonilo za vzdálený kraj, pod námi se rozprostřel český ráj. Poslední zatáčka finále a sem za námi další krásný letecký den.